Ale už teď má obrovskou budoucnost před sebou a tady je Vampola, Kubík, Kubíková střela je vzdálenější tyček, reálně potvrzen v rámci příchodu až včera. A teď Zíha pálí do tyče a kde je Kotouč? Někde pod Lukášem Danečkem. 16 letech dostává prostor na přesilovkách a dostal se do tahle velké šance. No, výborná práce vzadu. Kaut Redlich, Redlich, ale Daneček se vyznamenal. Danečkovi, Vampola, situace 2 na 1. Kubík vrací Vampolovi, ale výborně Daneček. Kouče Říha, Vampola. Vampola sám ukázal šikovné ruce a to je nádherný gol, který dává Petr Vampola. Ukázal své solíčko, právě proto ho chtěl v kádru Jaromír Jágr. Petr Vampola otevírá Kubík. Najel se Zíha před bránu a dává gol na 2-0. Krásná rychlá akce Jiří Zíha. Práce v oslabení. Vlásek jako touče nedostal, jsou z toho problémy v obraném pásmu kladenského týmu a Jan Rudovský, bývalý Kladeňák, teď Vampola. Jednoruč si prohodil Zahradníčka a míří dopředu, ale Zahradníček ho stihne. Ne, ale je tady přihrávka na Jakuba Strnada do úplně volné branky a Kladno zvyšuje na 3-1. To byla Družík. Situace 2 na 1. Redlich nepřekonal Lukáše Danečka. Zase se tady rýsuje situace 2 na 1. Kubík vzal to na sebe, krásná klič. To bude dvouminutový trest, ten desetiminutový byl navíc a proto Kovář odešel. Každopádně teď už Kladno dává čtvrtý gól.